Vítejte u dalšího streamu o počítačích. Tentokrát to bude zase takový trošku míň o novinkách, protože veškeré novinky si výrobci vystříleli na CESu před, řekněme, 2 týdnama. Takže minule jsme se to dozvěděli dost novýho, tentokrát toho moc není. A nějaký, kdy on má víc, 7.2., bude to už příště. Takže asi na příštím streamu o počítačích to vypadá, že už budou známý přesné věci, především recenze, doufejme, toho 64-jádrového Threadrippera, takže příště se snad zase můžeme těšit na nějaký zajímavý novinky. Jinak, co já jsem od minule připravil? Prosím, pište dotazy do chatu, to bude dneska hlavní částí programu, takže na to budu odpovídat. Jinak, hlavní věc, co jsem připravil, jsou tady statistiky obsahu počítačů. A nejen, že jsem tak nějak udělal seřazení za rok 2019, ale zároveň jsem ještě vyhrabal nějaké hodnoty z předchozích let, abychom měli nějaké srovnání. Tak se na to rovnou pustíme. Já to nějak trošku přizoomuju, ať vy tam to trošku víc vidíte. Takže první věc, hned na prvním místě je optická mechanika, protože strašně moc lidí mi pořád říká, takových komentářů u YouTubeových videí, když tam je optická mechanika, to je úplně na nic, to už nikdo nepoužívá, tak vždycky říkám, že něco jako 80% mých zákazníků má buď optickou mechaniku nebo čtečku karet. Tak tady se to na prvním místě. Ještě jsem tady udělal barvičkama a to ukazuje nějaký trendy, nějaký vývoj. Takže u optické mechaniky například je možný vidět neustálej, relativně pomalej sestupnou tendenci. Takže vypadá to, že skutečně od optických mechanik lidi ustupují, i přesto, že optická mechanika je u počítače za 100 tisíc zanedbatelná částka, vlastně jako 500 třeba, něco takového, 400 a 600, něco takového. Tak ne všichni lidi už si tam dávají, přestože je to celkem nepozadná částka. Na druhou stranu pořád víc než 2/3 lidí jí v počítači má. Takže tak, to jenom aby všichni lidi, co vždycky komentujou, že to je strašně na nic, to, že vy máte nějaké potřeby, neznamená, že nějaká konkrétní skupina lidí, kteří si někde kupují počítače, nemůžou mít potřeby jiné. Nebo si neřeknou, že se jim to vyplatí do toho ty peníze dát, přestože to třeba nepoužívají každý den, ale že ji použijou třeba jednou za rok, no tak si řeknou, o tu 500 za to pohodlí, než abych někde tahal externí mechaniku, tak za to dám. Takže ta. Další věc jsou čtečky karet. Ty probíhají v celkem nízkých hodnotách, tyhle ty prodeje, neboli to se nedá, jako z toho se nedají udělat už úplně velký závěry. Jediná věc, kterou tady vidíme, je, že za rok 2019 se jich prodalo podstatně méně než za rok 2018. Ale když se koukneme na ty předchozí roky, tak to vypadá, že to je taková fakt náhodná, celkem skákající položka. Dále se můžeme podívat na chladiče. Mám to tady rozdělený na all-in-one vodní chladiče, nebo například Kraken X62. Potom vodní chladiče na míru, to je to, co tam mám pumpu, rezervoár, radiátor, potom to spojím hadicema. A to, co tady zbývá do 100%, tak to jsou vzduchové chladiče. Nebo případně nějaký speciální chladiče, že to je nějaká pasivně chlazená skříň, ale to je se jeden, dva kusy za rok, takže to je něco malého. No, takže, co tady vidíme? Vidíme tady to, že v roce 2016 jsem ještě neudělal žádný vodní chladič na míru, v roce 2017 jsem začal dělat i počítače s vodníma chladičema na míru, ale tehdy v tom výpočtu této statistiky jsem ještě je nerozlišoval, neboli víme jenom to, že vodní chladiče na míru i all-in-one chladiče dohromady měly 42%. Celkem mě tady překvapuje, že all-in-one chladičů v roce 2016 bylo fakt hodně. A jinak se můžeme podívat, že tady se to nevyvíjí se nějak tak úplně, úplně výrazně. Jakože součet za rok 2018 a 2019 je velmi podobný. Další zajímavá věc, která mi přišla, je poměr platformy. Tamhle mainstreamová platforma Intelu, mainstreamová platforma AMD, high-endová platforma Intelu, high-endová platforma AMD. Takže můžeme se podívat především na to, že v roce 2016 jsem vůbec neprodal žádnou sestavu s AMDčkem. Myslím, že tehdy jsem neměl vůbec nic v nabídce. A až na jaře 2017 vydalo AMDčko Ryzeny a v tu chvíli začalo dávat smysl Ryzeny nebo AMDčkovský procesory do nových počítačů dávat.
a vidíte, jakým úplně evidentním způsobem Ryzen ukousnul především tý mainstreamový platformy Intelu, ale taky tý trošku high-endový platformy Intelu. Protože, jaký je tady důvod, Intel tady do této doby prodával úplně ze začátku 4-jádrový procesory. Potom jak přišel Ryzen, tak Intel udělal i 6-jádrový procesory. Nicméně AMDčko proti tomu mělo 8-jádrový procesory. Takže pro některý lidi to bylo zajímavější. Tak z toho důvodu tady došlo k velmi podstatnému poklesu Intelu ve jménu nárůstu AMDčka. Stejně tak Intel, který v této době, díky za follow, který v této době měl na high-endu 8 jader, možná tady už 10 jader, no tak když někdo chtěl těch 8 jader, ale nechtěl si připlácet za high-endovou platformu Intelu, tak si mohl zvolit 8-jádrovou platformu od AMDčka. Mimochodem, v tomhletom roce už byly vydaný i Threadripper, myslím si, že asi někdy tak jako v posledním čtvrtletí něco takového. A v tom roce jsem ještě neprodal žádný počítač s Threadripperem. Když se podívám na rok 2018, tak tam byla zásadní věc ta, že Intel koncem roku vydal svůj 8-jádrový procesor na mainstreamu 9900K, který známe doposud. A tím pádem celkem srovnal krok s mainstreamovým Intel srovnal krok s mainstreamovými Ryzenama, tím pádem zase ten, kdo chtěl ten nejvýkonnější počítač na mainstreamu, především na hry, tak ten si pořídil Intel. Neboli zase Intel celkem hodně ukousnul zpátky od AMDčka a dá se to ke svému mainstreamu. A zároveň ukousnul i svýmu high-endu trošku, protože tady měl jenom 8-jádrový procesory a v high-endu Intelu teoreticky existovaly i 4-jádrový procesory, takový ty úplný nesmysly, a byly tam i 8-jádrový. No, neboli to se takhle ukouslo. A další věc je, že v roce 2018 už byly prodaný i nějaký Threadripperový počítače, jednak takový ty, řekl bych, normálním uživatelům nejdostupnější, ty 16-jádrový, 1950X, 2950X, a zároveň už na konci roku 2018 vyšel i ten 32-jádrový procesor, což bylo zase něco, proti čemu, když jste měli program, kde to dobře fungovalo, tak proti čemu Intel neměl vůbec odpověď, protože Intel v tu dobu měl maximálně 18-jádrový procesory a AMDčko přišlo s 32-jádrovým procesorem. Zase posun do roku 2019, nebo to, co nedávno skončilo, tak to máme ještě v živé paměti, Intel zase zjevně oslabil, AMDčko posílil. Proč? Protože AMDčko zase v tomto roce vydalo procesory, pomocí kterých si vytvořilo náskok nad Intelem. Neboli Intel ten furt se plácal na mainstreamu na svém 8-jádru, zatímco AMDčko vydalo 12-jádrový a později i 16-jádrový procesory. Když se podíváme na high-endovou platformu, tak vidíme, že high-endový Intel zase trošku klesnul a naopak Threadripper se trošku posílil. Takže tak. No, neboli když se podíváme jako na tuhletu distribuci, tak úplně zhruba od voka to vypadá, že Intel ještě trošičku vede, když se na to kouknu, nějakých 54% a zbytek má zhruba AMDčko. Tím, že to, že tam nejsou úplně součet do 100%, to je tím, že někde se třeba vytváří nějaký dvouprocesorový počítač, a to jsem nepočítal ani do jedné z těch kategorií. Dále se podívá, neboli tohle to považuji za hodně zajímavý vývoj, že jde přesně vidět, že tadyhle z AMDčko vydá něco zajímavého, Intel na to nezareagoval. Tady v tom roce Intel zareagoval, AMDčko ještě nic moc nezměnilo, takže zase Intel postílil. Potom naopak AMDčko něco zlepšilo, Intel ještě nezareagoval, tak zase AMDčko na tom líp. Podíváme se dál na grafické karty. Co se Quader týká, tak to jsou vždycky takové náhody zase, takže obzvlášť kvůli tomu, že Nvidia, tuším, že někdy v polovině roku 2019, povolila v ovladačích 10-bitové barvy i na GeForcech v OpenGL, neboli především ve Photoshopu, tak tím hodně opadla výhoda Quader pro normální použití, pro tyhle ty, řekněme, i profesionální grafiky. Protože když člověk chtěl počítač na Photoshop, tak dřív si musel vzít Quadro, aby měl ten výstup 10-bitových barev.
ve Photoshopu. A teďko najednou to není potřeba. Neboli místo toho, aby si koupil nějakou slaboučkou grafickou kartu za 4000 korun, nějaký nejslabší Quadro, tak si může najednou koupit třeba GeForce za 2000. Takže tak. A další věc je, pokud chce i něco výkonného, tak tam ty rozdíly jsou ještě větší. Prostě než dát 50 000 za nějaký, já nevím, kolik stojí Quadro RTX 5000, to může stát třeba 80 000 a když se to srovná s nějakou 2080 Super, tak ta bude stát třeba 20 000, něco takové, 23 000. Takže tam je mnohonásobný rozdíl výkonu a když to nemáte na programy, který to vysloveně vyžadujou, tak tam jste schopni skutečně velkým způsobem ušetřit. Takže já bych řekl, že tenhle ten pokles Quadra a nárůst, malej nárůst GeForceu mohl právě být zapříčiněný tím, že GeForce, že Nvidia povolila 10-bitový barvy v ovladačích. Další věc se můžete podívat, tadyhle se ještě dobíhaly prodeje nějakých Radeon, to si ani nepamatuju, to byly Radeony Fury, možná, že to byly Radeony Fury, těch jsem pár prodal, potom nic, tadyhle jsou 2%, proč je to takhle dole, to je jedno. To bych teď musel vymyslet, jak se udělá, aby to bylo nahoře. No, já to asi udělám takhle, to je nejjednodušší. Neboli jaké 0, 2% a tady len konečně začíná být nějaký aspoň trošku viditelný nárůst používání grafických karet Radeon, zase po dlouhý době. Samozřejmě tohle to ještě není úplně moc, ale právě díky Radeonu 5700 nebo 5700 XT už má AMDčko zase v grafických kartách nějaký zastoupení. Teďko v roce 2020 by měly vyjít ještě výkonnější grafické karty Radeon, to je jedno, jak se budou jmenovat, a předpokládám, že to by zase mohlo AMDčku trošku přidat zastoupení. A jinak nové SSDčko, tam je úplně jasný trend, před nějakýma těma 4 lety v roce 2006 byly nové SSDčka v 30% počítačů, pak 42, pak 82%. A v roce 2019 slavně byly nové SSDčka už ve všech nových výkonných počítačích. To je krása. No, takže tak. Poslední informace, kterou tady mám jakožto novinky, potom už budu odpovídat všechno na dotazy z chatu. Já se takhle vyskrou nahoru, zatím pište. Takže informace, jak jsem psal, bylo to tady, ANKTRES, že ví něco o tom chipsetu TRX 80, říkal, že o tom něco ví, ale ještě to nemohl publikovat, tak od té doby už to publikoval ten článek a článek říká, tyto chipsety neexistují, neplánuje se, že by byly vydaný. Neboli 8-kanálový paměti na standardním desktopu, přestože na high-endu nebudou. Tohle to pořád bude výsada Epiku. Takže tak. No, tak to je asi všechno a teďko se můžeme pustit na odpovídání na celou chatu. Takže, co si myslíš o AlphaCool Iceberg 280? Máš s tím nějaké zkušenosti? Nemám. Co si o něm myslím? Pravděpodobně to bude all-in-one vodní chladič s 280mm radiátorem. Předpokládám tím pádem, že to bude stejný jako všechno ostatní. Tak. No. Vypadá to, že to je nějaký rozpojitelný. To znamená, že teoreticky jste schopni si tam přidat ještě nějaký další blok. Nemám s tím žádný zkušenosti. Já si myslím, že pokud chcete to mít jednoduchý, pořiďte si jenom vodní chladič a nic tam nerozpojujte. Pokud to chcete mít udělaný pořádně, udělejte to pořádně. Tohleto řešení, přestože s tím nemám zkušenosti, tak zase bych řekl, kdyby to bylo strašně výborný, asi by to používalo o něco víc lidí, než prakticky nikdo, o kom vím. Jako, před 2 lety jsem toho viděl jednu recenzi, před 4 lety jsem viděl jinou a to je tak všecko. Jaký preferuješ RAM značka? Myslím si, že je strašně špatně se vázat na značku. Vždycky je potřeba řešit konkrétní produkty. To bylo hodně nahlas. Choroja, 17 měsíců v kuse. Dobrý večer. Díky za podporu. Takže tak. Názor na chladiče podložky Carbonaut. Hele, pokud já ti nestojím za to, abys napsal asi tak o 2 slova navíc do otázky, tak ty mě nestojíš za to, abych ti odpovídal. Zkus přeformulovat tenhle ten dotaz, aby to bylo slušný a já ti na to velmi rád odpovím. Vím, že se k tomu už někde vyjadřoval, ale proč nepoužíváš MSI? Jinak já mám také špatnou zkušenost, mě zajímal tvůj pohled v dnešní době. Takže
Asi hlavní důvod je setrvačnost. Neboli asi tak před 14 lety, neboli strašně dávno, což už se současností nemá nic společného, jsem měl dvě špatné zkušenosti s nějakým výrobkem MSI. Už si nepamatuju přesně, co to bylo. Mám pocit, že jedno byla nějaká základní deska a to druhý byla tuším nějaká televizní karta nebo něco takového. A prostě dva produkty od MSI jsem koupil, dva produkty nefungovaly. Neboli to bylo tehdy. Jak ale říkám, jak jsem říkal před chvilkou, nikdy neřešte jenom značku. Vždycky je potřeba řešit konkrétní produkty v konkrétní dobu. Prostě AMDčko mohlo být před 3 lety špatný a najednou před 2 lety a 8 měsícema najednou začalo být konkurenceschopný. A tenhle ten vývoj vy musíte pozorovat a podle toho měnit názor. A proč ho teda furt nepoužívám? No tak jako, to je jako když se zeptáte, proč jezdíš Audinou a nepoužíváš Mercedes nebo Bavoráka? Jako všecko to jezdí, všecko je to asi slušný, ale protože dejme tomu si někdo na něco navyk, no tak velmi pravděpodobně má ta značka nebo ty značky, které do té doby používal, nějakou výhodu v tom, aby je používal dál. Dejme tomu, jsem zvyklý už na nějaký BIOSy. To neznamená, že MSI základní disky nepoužívám vůbec nikdy. Výjimečně je používám, když zrovna mají nějakou konkrétní kombinaci vlastností, třeba o základních diskách se bavím, konkrétní kombinaci vlastností při nějaký ceně, která je potřeba a jiný disky to nemají. Tak to použiju. Toto je celkem výjimečný. Ale například grafické karty MSI, ty používám úplně normálně, s tím nemám vůbec žádný problémy. A u těch základních desek, tak to je přesně tou setrvačností, že jsem zvyklý na nějaký jiný BIOSy, neboli si říkám, proč bych se třeba zvykal ještě na nějaký jiný BIOSy. Před pár lety, jak byly takový ty, co to bylo? Já nevím, jestli to byly nějaký Pentia, nebo i3, nebo něco takového. Buď to byly přímo dvoujádrový procesory, anebo dvoujádrový procesory s hyperthreadingem, který šly přetaktovat. Tak právě byla nějaká strašně obyčejná základní deska. A obyčejná základní deska pro dvoujádrový procesor žádný problém. A na ní to šlo přetaktovat. Neboli pár počítačů s touhletou deskou, a to byla právě MSI deska, jsem prodal, protože zase to byla konkrétní deska, která splňovala konkrétní požadavky. Takže tak. Máš nějaký srovnání RTX 2060 KK, nebo jak se to jmenuje? Ne, tu se to hodně vychvaluje. Zdravím, já si chci pořídit grafiku GTX 780 Ti. Vyplatí se ještě v dnešní době? Neodpovídám na otázky, které mají v sobě slovo vyplatí se, bohužel. Řekl bych, že podle ceny. Ale vysloveně ti povídají, že potřebuji mechaniku? Prosím tě. Jakým způsobem si u mě lidi objednávají počítače? Existují dvě varianty, které jsou absolutně převažující. Jako řekl bych, že třeba 96% počítačů se objedná těma dvěma variantama. Třetí varianta je, že mi zavolá něco s konzultujem po telefonu. Takže to teďko nepočítám. Takže jedna varianta je konfigurátor, tady to nalevo. Takže se kouknu třeba na základní hráč, tady si naklikají, co chtějí. A jedna z těch věcí je například bez optické mechaniky nebo s optickou mechanikou. Co si uložej a to si potom objednaj, tak to je přesně to, co si oni vybrali. Takže dalo by se na to odpovědět, ano, vysloveně mi řekli, že to chtějí. Druhá věc je, že tady je, chci počítač na míru, poptávkový formulář, tady dáme nějaký číslo, další, ten vyplníme, co by tam bylo, to je jedno, dál. A potom tady jsou součásti, který v počítači chcete mít, neboli zase jedna z úplně konkrétních otázek. Optickou mechaniku v počítači nechci, nebo chci tam DVD vypalovačku, anebo chci tam Blu-ray vypalovačku. Neboli tady mi zase vysloveně říkají, co z toho chtějí. Ano, je tam výchozí volba, chci to tam. Ale jakýkoliv člověk, který si u mě objednává počítač, je určitě dostatečně inteligentní na to, aby když si prochází, co já vím, 30 položek, kde se dají nějaký volby změnit, no tak si to vždycky navolej tak, jak jim to vyhovuje. Takže tam, neboli já bych ti na tohleto odpověděl, ano, vysloveně mi říkají, že jí tam chtějí. Co se může stát, pokud překročím maximální doporučení procesoru při taktování?
Myslím, že neexistuje něco jako maximální doporučené napětí. Jakože kdo ti to doporučuje? Zeptej se toho, kdo ti něco takového doporučuje. Ale to je nějaký Xeon Void je. To bude něco strašně starý, ale... Nebo ne? Vypadá, že bude něco strašně starýho. Nebo ne? No, 1366. To je starý. A když si vybereš nějakou grafickou kartu, například 2080, podle čeho si vybíráš výrobce? Zase, nevybírám výrobce, vybírám konkrétní model. A ten hlavní rozdíl je, musí to splňovat nějaký technický parametry, které jsou potřeba pro konkrétní počítač. Nějaký specifika můžou být, například. Musí to být krátká karta, aby se vešla do nějakého zvláštně malého prostoru, to je jeden požadavek. Další věc. Je to sestava, kde budou třeba dvě grafické karty, neboli v tom případě je žádoucí, nebo je výhodou, aby grafické karty rovnou vyfukovaly vzduch ze skříně, tak to je další prvek. A ostatní věci potom jsou, je to, dejme tomu 2080, tak tam asi nedává smysl, aby byl jeden ventilátor na tom chladiči, což u 2080 asi nikde nebude, jakože, co se týká chladičů, který vyfukují vzduch do skříně, ne ty, který vyfukují ven. Takže tam podle mě všechny budou buď dvou ventilátorový nebo tří ventilátorový a to už je tak nějak jedno, takže tam. No. A tam už je mi fakt téměř jedno, od jaký to bude firmy. Jakože když to bude firma, o které jsem nikdy neslyšel a bude mi to při práci jako jí pochybný, tak si to nevyberu, ale v současnosti na českém trhu jsou všechny firmy, které jsou v pohodě. Nebo asi si nevybavuju teď, že bych viděl nějakou strašně exotickou značku, o který bych neslyšel v poslední době. Zdravím, chtěl bych se poradit s procesorem. Rozmýšlíš o pěti 3600X na hry a střih videa, neboli toto je 6-jádrový procesor. Jestli je to dobrá koupě, nebo by si spíš měl jít do 3000, jo takhle, to je jakože Ryzen 7. Tohle je úplně zbytečný tam psát. Jako ten model se konkrétně určí, identifikuje podle toho Ryzen 3700X. Ty čísla, které jsou tam uprostřed, to je úplně jedno. To jsou marketingový bláboly. Jako jestli je Ryzen 5, Ryzen 7, to je úplně jedno. Obzvlášť třeba v té první generaci, kde mezi Ryzen 5 patřily jak 6-jádrový, tak 4-jádrový procesory, tak to bylo absolutně totálně nic neříkající. Takže vždycky stačí a doporučil bych používat jenom to konkrétní označení. Takže například Ryzen 3700X, to je jedno. Takže jestliže to máš i na střih videa, doporučil bych ti tam rovnou ten 8-jádrový procesor. Dotaz. Koupil jsem disk, tady nějaký 14-terabajtový datacentrice. Když disk nečte, ani nezapisuje, tak se z něj každý 3 sekundy ozve zvuk, jako by něco dělal. Smart je v pořádku, data level taky nic. Mám se s tím zvukem znepokojen, nebo to je normální? Velmi jednoduchý řešení. Obrať se na toho, kde si to kupoval. Případně obrať se přímo na výrobce. To je mnohem lepší, než když se zeptáš báby kořenářky někde, to jakože já, která ti řekne něco, co si myslí, ale přitom, dejme tomu, ten výrobce ví, že byla nějaká konkrétní série, která je problematická a řeknou ti třeba, hned bych ti to doporučil vyměnit. A na druhou stranu já, jakožto bába kořenářka, ti můžu říct, tím se neznepokojuj, to je v pohodě, to se občas děje, to ignoruj. No. Doporučuji kontaktovat výrobce a úplně ideálně toho, kde jsi to kupoval. Že spolu příjemnou neděli přeju. Rád bych se zeptal na externí grafickou kartu. Všude píšou, že lze připojit přes Thunderbolt 3, ale mě bez Thunderboltu z USB-C 3.2. Pro mě bez Thunderboltu z USB 3.2 je to k ničemu, co? Děkuji za odpověď. Ale já nemám s externíma grafickýma kartama žádný zkušenosti. Zatím bych pořád řekl, že řešení Thunderboltu, celkově Thunderbolt
pořád na PCčku není rozšířený moc. Ne, že by vůbec neexistoval, ale pořád není moc rozšířený. Řekl bych, že dokud v zásadě nepřijde USB 4, která tak nějak bude obdoba Thunderboltu 3, tak podle mě to nebude natolik standardizovaný, aby se na něco takového dalo spoléhat. Pořád je to tak, že tu výrobce si něco zamkne přímo na svoje zařízení, tam je potřeba nějaký konkrétní chipset v té externí krabici. Já s tím nemám zkušenosti, abych ti dokázal odpovědět přesně. Jako zatím jenom já vím to, že není to tak, že bys koupil každý zařízení, zapojil bys to kamkoliv do Thunderboltu a ono by to vždycky fungovalo. Asi víc ti nejsem schopný říct. Máš doba paměti ECC 16 GB a chci se zeptat, jestli budou fungovat v klasický ATX desce, která podporuje DDR4 paměti. Obecně se to nedá říct, musíš si zkontrolovat tu konkrétní základní desku, jestli podporuje tyhle ty paměti nebo ne. Jakože úplně obecně bych ti řekl spíš ne, ale jsou i takový, kteří to podporují. Musím se zeptat, hledal jsem na vás reference od soukromých osob, případně recenze na vás nikde nejsou. Musím se zeptat proč, děkuji za pochopení. Hledal jsem na vás reference od soukromých osob. Co to znamená? Případně recenze na vás nikde nejsou, musím se zeptat proč. Já nevím, co ti myslíš, jako je, že si někdo nepíše blog, kde napíše právě jsem si od X Computers koupil počítač? Asi nechápu otázku, radši ji rozepiš trošku víc. Samozřejmě ti na to rád odpovím, ale asi to nechápu přesně. NVMe SSD mám dva kusy, gratuluju. V jakých jednotkách se při těchto statistikách pohybujeme? Nečekám přesné číslo, ale aspoň desítky, stovky. Nebudu říkat úplně konkrétní čísla, ani úplně hrubý čísla. Řekněme, že to bude kolem stovky. To je tak nějak hrubý. Stop posting links. Tak, prosím, pište dál dotazy do chatu. Ahoj. Tak jsem si pořídila novou grafiku. Název byl smazáno link, ano. Ano, takže co, je to GTX 1660 Ti. Dobře, gratuluju. To je slušná grafická karta. Dobrý, chtěl bych se zeptat, jestli se vyplatí, na otázky z vyplatí nereaguju. Ahoj, mám vodní chlazení na míru, jak grafiku, tak procesor. Mám tam čerpadlo s průtokem 500 litrů za hodinu bez regulace. A když dám čerpadlo, co má průtok 15 litrů za hodinu, zlepší se chladící výkon, to znamená nižší teploty? Já jsem nikdy neměřil průtok čerpadla, takže zcela jistě bude někde nějaká hodnota, jakože nějaká nízká hodnota, která už bude způsobovat problém, že se ta kapalina nehejbe dostatečně. Zjednoduším to. Když se kapalina pohne za hodinu o centimetr, nebude to funkční. Ale na druhou stranu, jakmile už je ten průtok dostatečný, tak to, že ten průtok strojnásobíš, tak to už ti nepřinese žádnej nárůst výkonu. 500 litrů za hodinu. Za hodinu. To vůbec, kolik to je za to? 36. Já tohle si nedokážu vůbec představit. Já jsem to nikdy neměřil. Ale... Co já používám, jak se to jmenuje, D5? Ty D5 pump litry za hour. Nevím, jestli tady budou nějaký hodnoty. Já používám tuto pumpu. Co je tohle? Barb, connection, diameter, GMP, watts, head. Gallons per minute? Má nějaký gallons per minute tohle, ne? Nebo něco takového? RPM, fan speed. Hele, to je ono. 15 litrů za hodinu. Maximum flow. Řekl bych, že u této pumpy by neměl být při normálním vodním okruhu, kde bude třeba jedna grafická karta, to je ono, jak grafická karta, tak procesor. Řekl bych, že když tam je jedna grafická karta a jeden procesor, tak bude podle mě jedno, jestli to pojede na třetinovou rychlost anebo na plnou rychlost. Nemám to otestovaný, ale řekl bych to. Jaký předpokládáš vývoj v oblasti procesorů v letošním roce? Na co se nejvíc těšíš nebo co můžeme očekávat? Já se asi nejvíc těším na to, že je teoreticky možný, že AMDčko překvapí a přijde s nějakou skutečnou konkurencí pro Nvidia.
Řekl bych, že v současnosti je to spíš ve fázi doufání, že se něco takového stane, než že by to bylo očekávané. Ale řekl bych, že nějaká taková možnost tam je. I když třeba Nvidia nevezmou výkonnostní korunu, to by mi, nebo True, nebo to jednak se tomu řekne, to by mi nevadilo. Ale bylo by fakt super, kdyby to nebylo tak, že AMDčku bude konkurovat jenom jako při nejlepším nějakém nižším mainstreamu. Nebo při nejlepším nějakém středním mainstreamu, což teďko tak je. Chci se zeptat, vyplatí se, nebudu reagovat na vyplatí se. Ahoj, když si teďko koupím 2060 Super a později, když vyjdou RTX 3000 a dokoupím jí k RTX 2060 Super, budou spolupracovat v Blenderu? Tak. Za prvé, nevíme, jestli další grafické karty se budou jmenovat takhle, ale obecně řečeno bych řekl, že v Blenderu ti budou fungovat dvě rozdílné grafické karty. Samozřejmě to nedokážu zaručit, nejsem ani vývojář Blenderu, ani nějaký člověk, který dělá architekturu těch grafických karet, ale předpokládám, že budou fungovat dvě spolu. Ale obecně řečeno vždycky bych doporučil, nejdřív řešte situaci jednou nejvýkonnější grafickou kartou, potom přidávejte několik nejvýkonnějších grafických karet, než abyste tam dělali střední grafickou kartu. Zdravím. Setkal ses někdy s problémem, že se počítač sám zapíná? Nemyslím bude ze spánku. Pokud ano, bylo to špatným zdrojem? Děkuji. Kdyby se úplně zapínal sám, s tím jsem se asi nesetkal. Jakože možná se mě na to někdo ptal takhle na tom streamu o počítačích a to je všecko. Jasně. A Jonzo, nevím, jestli to hodí, když čas dovolí, tak tě rád sleduju. Podle tvých informací a rád jsem si poskal počítač, maximální spokojenost. Tak moc díky za tvý práce a informace, ať se daří v novém roce. Díky moc krát. Ahoj, proč si naposled objednal u tebe zákazník tak ti těrnou case? Mít možnost, tak další počítač by měl case 50x50 cm, ať nemusí řešit airflow ani počet disku. Zákazník měl přímo požadavek na nějakou vejšku, nějakou šířku. Tato skříň to splňovala. Normální skříně to nesplňovalo. Byla to zásadní podmínka pro zákazníka. Pravděpodobně se mu to musí do nějaký malý skřínky vejít. Nevím to úplně přesně. Reference na internetu od normálních lidí, co si u vás počítač objednali. Mně je celkem jedno, jestli to někdo někam napíše, ať to tam klidně napíšou, ale já nevím, kam by to psali. Jako, já si myslím, že jedna z nejtrapnějších věcí je takový to, jo, toto o nás říkají naši zákazníci, že bych si sám dal na stránky něco, co o mě říkají zákazníci. Protože si myslím, že v naprosté většině případů si to ty firmy vymyslely. Neboli je to něco, čemu já sám nepřikládám důležitost, abych si to já někam dával na stránky, a jinak jestli zákazníci to dají někam jinam, no tak v tom já jim nemůžu zabránit, to klidně ať dělají. Mirroring, přesně tak, prosím vás, já vám to ukážu. To jsem vytvořil. Prsten v Path of Exile. Je mi jasný, že naprostá většina lidí tohle to vůbec neřeší, ale v Path of Exile jsem runul úplně perfektní prsten, má 5 Tier 1 řádku, všechny jsou užitečný. A vydivajnoval jsem to do úplně perfektna. A tady jen ještě, když tak Mirror Thread, kdybyste to chtěli mirrornout. Dobrý den, chci se ptat, jaké nevýhody má tekutý kov, když ho dám místo teplo, vodivé pasty, jaký je rozdíl mezi nimi? Tekutý kov má tu nevýhodu, že především reaguje s hliníkem. Jakože takový nějaký, já nejsem žádný chemicko-fyzikální rozebírátor teplovodivých past, ale podle mýho názoru to je nějaká gallium indiová slitina, ne? Něco takového, nebo nějaký indium tam podle mě je. Prostě je to nějaká takováhle slitina, tuším, že dvou kovů, který v rozumném poměru jsou za prvé zápalkový teploty tekutý, proto je to tekutý kov, se tomu říká, a za druhý to má dobrou teplnou vodivost. Co to má za nevýhody? Je to vodivý a dělá to problémy v kombinaci s hliníkem. A teoreticky tím, jak je to vodivý, když to někam vyteče, no tak to může něco zkratovat. Neboli tak. Mnoho lidí má o vás pochybnosti a hledají nezávislé názory na vás, aby si mohli ověřit
zda u vás mohou s klidem nechat počítač postavit, kde to mají najít, případně jak si mají jistit, že máte reálné zákazníky, kteří jsou spokojení. Co ti na to mám říct, jako? Myslíš si, že člověk, který 14 let dělá počítače a já nevím, 5 let dává videa na YouTube, že to jsou peníze, které mi padají od někud z nebe a já neprodávám počítače reálným lidem, jenom se od někud tahám peníze a dělám jakože vyrábím počítače, když to nedává smysl? Já nevím, jestli ty žiješ v takový společnosti, kde je potřeba být úplně primárně absolutně pochybnej, pochybovačnej o všech ostatních, no tak prověřuj si, jak chceš. Je možný, že nějaký takový lidi existují, je možný, že nějaký takový lidi si třeba řeknou, o, tady jsem na něj nenašel recenzi, já s to mě nekoupím. OK, je to tak? Já nemám se současným množstvím zákazníků problém, neboli pro mě to není problém. Jestli to někomu zabrání si ode mě koupit počítač a byli by oni s mým počítačem spokojenější, je to spíše jejich ztráta. Mně to zas tak nevadí. Jestli RTX 5500 XT je v pohodě nebo z pohledu po nějaký jiný. Dal jsem jí do nabídky náhodou? Dal jsem jí do nabídky. Nebo když mám něco v nabídce, tak je to v pohodě. Ještě teďko nedávno vyšel Radeon 5600 XT, který je tuším výkonem někde kolem 2060 super, myslím. Nebo kolem starý 2060, něco tak. Myslím, že je něco nad starou 2060. Ale tím pádem by měla být výkonem, myslím, že jo, no. Myslím si, že ta 5600 XT, že tam právě jde o to, že to byla taková ta věc, že oni ji vydali, nebo oni ji plánovali vydat, s tím, že byla cenou zaměřená proti GeForce 2060. Ale Nvidia pochopitelně, když viděla, že by AMDčko mohlo přijít s nějakým produktem, který by mohl být o něco výhodnější, tak Nvidia udělala to, co je nejjednodušší, trošku si snížila marži, nebo trošku snížila ceny těch grafických karet a tím pádem AMDčko by bylo o něco méně výkonný a o něco dražší. Neboli by to vůbec nedávalo smysl. Ale AMDčko na poslední chvíli udělalo to, že vydalo nějakou aktualizaci BIOSu, která zjednodušeně řečeno všechny ty grafické karty přetaktovává asi o 10%, čímž je najednou výhodnější než ta 2060. Takže tak. No. Takže já bych řekl, že bude výkonem někde pod 2060. A právě další věc, co tímhle s tím vzniklo je, že tím, jak je to o těch 10% výkonnější, že se to hodně začíná blížit Radeonu 5700, takže já bych řekl, že se to bude pohybovat někde kolem toho Radeonu 5700 zhruba jak výkonem, ale přitom to bude o něco levnější, takže asi to za nějakou chvíli takhle přidám taky do nabídky. Já si to možná napíšu. Chtěl bych, jestli to půjde, nějak ti poslat odkaz na jedny stránky. Ne. Ono ti to doporučí, jak se v ní zdroje si mohl koupit. Takže za prvé, neposílejte žádný odkazy, když si myslíte, že to je něco tak neodolatelně důležitýho, že by to mohlo všechny lidi zajímat. Popište to slovama a když to bude tak strašně neodolatelný, tak já se tě zeptám, co to je zač. Například ta. Ale jinak, já třeba, /S/recenze, tadyhle jsou reálná spotřeba všech počítačů, když tak vykřičník spotřeba, když dáte vykřičník spotřeba do chatu, tak tady jsou reální hodnoty reálných sestav. Takový ty počítače spotřeby, já s něma nemám zkušenosti v posledních letech, ale když jsem se na to koukal před nějakýma třeba 10 lety, tak to vždycky bylo typicky strašně přepálený, přesně tím způsobem, jakože máte grafickou kartu, která sama o sobě má spotřebu 200 W a oni k tomu řeknou, jo, doporučujeme zdroj aspoň 650 W, což jako nedává úplně smysl, že taková grafická karta pravděpodobně půjde do zbytku počítače, který bude mít spotřebu, dejme tomu, 150-200 W, neboli by k tomu reálně stačila nějaký třeba 450 W zdroj. Člověk asi myslí recenze na Heurece. Ať si
mimo místa, který já kontroluju, ať si o mě píše, kdo chce, co chce. Jestliže tam budou psát věci, které nejsou pravda, tak proti tomu zasáhnu. Jestliže lidi budou říkat svoje názory, to je úplně typická věc. Někdo si myslí, že dělám počítače, které jsou nesmyslně drahý. A tak ať si klidně udělá blog, kde píše každý den o tom, jak jsou moje počítače drahý. Protože já to trošku chápu, protože některý lidi dokážou poměřovat pouze podle vyšší číslo, nižší číslo. A už tam nevidějí přidané hodnoty, jako jo, já mám na koho se obrátit a skonzultovat s ním třeba upgrade. Nebo jo, já jsem schopný se s ním sejít o víkendu, když je to možné. A takovýhle věci. A některý lidi jsou schopní si za tohleto pohodlí připlatit. A některý lidi to absolutně neberou jako přidanou hodnotu a jediná hodnota pro ně je cena. Jakmile cena vybočuje z nějakého nejnižšího standardu, tak si myslej, že je to špatně. Typický, to já jsem o tom někde udělal i nějaký malý videíčko na YouTube, takový typický český národní sport, ať je všechno levný, sice to bude blbý, ale bude to levný. Já nabízím možnost to dělat líp, ale zase to není levný. Nikoho nenutím si to ode mě kupovat. Pouze dávám další nabídku na trh. Máš nějaké zkušenosti s virtualizací? Ne. Virtualizuju většinou, jakože moje zkušenosti s virtualizací jsou natolik minimální, jakože někdy jsem použil DOSBox, to ani nevím, jestli je úplně přímo virtualizace, před asi tak 10 lety. A potom tuším, že ve Vistách Ultimate, který jsem měl, tak tam podle mě byly virtualizovaný XPčka. Jakože přímo integrovaný. Tak to jsem podle mě nějak zkoušel. A to bylo asi tak všechno. A dokonce si nejsem jistý, jestli třeba jestli v sedmičkách nebo v desítkách taky není takovýhle něco virtualizovaného, tak nějak jakože, jestli to tam není zadarmo nějak přístupný přes nějaký Microsoftí obchod nebo něco takového, tím si nejsem jistý. Takže co by takový počítač v hodnotě 50-60 tisíc určitě měl a jestli například v poměru cena výkon je lepší Intel anebo AMD, ale nemám s tím žádné zkušenosti. Obecně řečeno pro moji představu, když někdo, to je prostě softwarová část, to není úplně hardwarová část, protože nějakou virtualizaci podporu procesory současný, možná, že ne nějaký úplně nejnižší modely, ale všechny normální vícejádrový, kdyby se toho očekávat, podle mě. Takže typická věc, když tam budeš virtualizovat několik počítačů, ať to má dost ramky, ať to má dost výpočetních prostředků, procesorový jádra. Ale nemám s tím sám konkrétní zkušenosti, já dělám hardware, ne konkrétní tyhle ty softwarové řešení. Komponenty objednáváš z e-shopu z ČR nebo zahraničí? Jedná se o nějaký no-name shop nebo něco, co všichni znají? Prosím tě, tím, že budeš obcházet úplně jasně daný pravidla, se dočkáš jenom úplně jasného timeoutu. Když to uděláš ještě jednou, tak tě zabanu. Přeji hezký podvečer. Myslíte, že k Ryzenu 5 3600 je vhodná základní deska na chipsetu X370? Procesor se bude v budoucnosti taktovat aspoň na 4 GHz. Přeji, děkuji za odpověď, přeji pěkný večer. Takže první generaci chipsetu pro Ryzeny bych nedoporučil už. Neboli X370 bych už nedoporučil, B350 bych už nedoporučil. Taková ta druhá generace, neboli B450 nebo X470 je po všech stránkách lepší a řekl bych, že jestli tam jsou vůbec nějaký ceny, tak budou zanedbatelný. Další věc je, že obzvlášť pro takovejhle velmi jednoduchý, tohle to je prakticky ten nejnižší procesor, o kterém bych tak nějak uvažoval, 2600-3600, tak k tomu bych vůbec neuvažoval o těch základních deskách, těch X-kovejch, protože jejich hlavní výhoda je, že umožňují zapojit dvě grafické karty, o čemž ty nemluvíš. Takže předpokládám, že to nepotřebuješ. Neboli já bych si takový tomu procesoru vybral nějakou B450 základní desku. A že se bude procesor taktovat na 4 GHz, je velmi pravděpodobný, že ten procesor to zvládne. To by se něco podobného dělalo u notebooku, když se vypl, když byl vyplej, tak se zapnul sám a to ve stejnou hodinu. Myslím, že to způsobuje taky kmitočet v elektrické síti, když přepínají noční proud.
zajímavý. Za kvalitu se připlácí, přesně zákonický zadržky nezaplacení. Mimochodem, Chroja, myslím, že nějakýmu tvýmu kolegovi nebo něco takový, nějaký člověk, kterýmu jsem dělal počítač, tak tomu se zrovna rozbil zdroj. Tuším, že mi to řekl v pátek a zítra tam s chudou okolností jedu a vyměním mu to. Neboli zhruba tak 24 hodin reakční doba na výměnu v jiném městě. Blbý je, že když něco stojí levněji a kvalitní v zahraničí. To je určitě blbý, no. Jakože... Já si pořád myslím, že třeba ty moje počítače jsou nějakým způsobem unikátní. Jakože když každý člověk udělá nějakým způsobem počítač tak jak je dělá on, tak je to nějakým způsobem unikátní. Něco jiného je, když je jedna megafirma a ta dodává produkt, který se tváří podobně nebo stejně na víc míst a tam to vypadá, tam to má jiný vlastnosti. Jakože kdybych já dodal počítač, kdyby si u mě tři lidi objednali stejný počítač a já bych jednomu člověku dal, co já vím, ramky 2133 MHz a nevíme SSDčko. Dalšímu bych dal SATA SSDčko, ale rychlý paměti. A dalšímu bych tam dal RAID 0 z nevíme SSDček a o dvě jádra víc procesoru. Vlastně, a přitom bych to vydával všechno za stejný produkt. Řekl bych, že to je ten problém, když já dělám počítač, já už nevím, jak zněla otázka, že to je levně kvalitní ze zahraničí. No. Takže když já dělám počítač, tak je to něco jiného než ze zahraničí. Když se řekne ze zahraničí, tak já si představím nějakou nadnárodní společnost, typu Hewlett Packard, Dell, něco takového. Nebo já například proti těmhle firmám dělám úplně rozdílný počítače. Obzvlášť tyhle ty nadnárodní firmy mají z uživatelského hlediska ten problém, že oni používají nestandardní komponenty. Ne vždycky, ale občas jo. Takže například to můžou být zdroje, které mají rozměr, že nejdou osadit do normální skříně. Takže dejme tomu, když se vám v počítači po 4 letech rozbije zdroj, nějakým Hewlett Packardím, nevím teď, jestli to je zrovna Hewlett Packard, možná je to Dell, možná je to něco jiného. A chcete si tam vyměnit zdroj, tak jeden problém může nastat ten, že se vám nevejde do skříně, ať už bude menší nebo bude větší. A druhý problém může být ten, že to ještě navíc může mít nějaký nestandardní napájecí konektory třeba na základní desku, že ten zdroj najednou tam nepůjde zapojit. Řešil jsem XCOM triko a mám k dispozici jedno L-ko nový. Popletli zásilku, ale asi ti nestojí za to, abych posílal zpět. Spíš jedno L-ko právě někomu, pokud se L-ko má možnosti modrý, tak píšněte zprávu. Okay. Prosím tě, teoreticky, když mám Ryzen 3600, 16 GB RAMky a GTX 970 v 3D Marku, to má 11 bodů, dá se nějak spočítat, kolik by to ukazovalo bodů třeba s 2080 nebo jinou kartou, nebo to musíš zkusit po případě kouknout na jiný recenze? No, jako ty se ptáš, jakoby 3D Mark byl cíl. Ale to by asi jde o reálný výkon, dejme tomu pro hry, ne? Takže než abych se koukal na výkon v 3D Marku, tak bych se kouknul spíš na to, předpokládám, že neplánuješ lámat rekordy v 3D Marku, to asi nedává smysl. Takže předpokládám, že to máš pro nějaký konkrétní účel, dejme tomu, chci na tom hrát nějakou počítačovou hru, takže by si měl spíš kouknout na nějakou recenzi té hry, anebo té grafické karty s původní grafickou kartou a s novou grafickou kartou, jak to tam vypadá. Tenhle procesor by měl být v pohodě pro 2080. Takže tak. Neřešil bych vůbec ten 3D Mark. Slobecně, ani nevím, každopádně super servis. Záleží na státu, někde se neplatí DPH jako u nás, ale taky to je kratší záruka. DPH nemá se zárukou nic společného. DPH je na... DPH, co? DPH je něco, co se platí státu. Z toho nemá nic ta firma. Když, teď momentálně je DPH 21%. Takže když já prodám něco, co stojí 10 000 bez DPH, tak koncovýmu uživateli říkám, stojí to 12 100 korun včetně DPH. Zákazník mi dá 12 100 korun včetně komplet. Z toho já v nějakém zúčtovacím období, nejsem
účetní, takže možná řeknu něco nepřesně. Na nějakém zúčtovacím, na konci zúčtovacího období DPH, jestli je čtvrt rok nebo měsíc nebo něco takového, tak těch 2100 korun se vezme a pošle se to státu. S tím, že zase vy něco nakupujete, neboli tamto DPH vám jakoby stát vrací, případně se to započítává s tím, ale to není něco, co si my, já to, ten tvůj dotaz chápu tak, nebo to, co jsi napsal, jakože si myslíte, že čím víc stát zvedne DPH, tak o to víc koncoví zákazníci připlácí na něco. A to, to DPH potom zůstane firmám a mají za to nabízet lepší služby. Já ten tvůj dotaz chápu takhle, tak to není. Já nemám rád počítač oddělu, protože základní disky většina neobsahuje 24 pin. Okay. I na Slovensku si firmy, kde z DPH je řádný 2 roky záruka, ale když to berete na firmu, tak je záruka jen 1 rok. Určitě je pravda, že vztahy mezi koncovým zákazníkem a firmou jsou jiný než mezi firmou a firmou. Ani nejsem právník, ani nejsem účetní, ale co já vím, tak v rámci své Evropské unie koncoví zákazníci mají 2letou záruku na výrobky. A řekl bych, že v rámci Evropské unie není upravený, jak je tenhle vztah mezi firmama. Jakoby nesetkal jsem se asi s tím, že by někde na něco byla záruka kratší než půl roku. Zpravidla na půl roku bývá záruka třeba na baterie nebo na takovýhle věci, které můžou mít kratší životnost kvůli, co já vím, o cyklům opakování, nějakému běžnému opotřebení, něco takového. Takže klidně se může stát, že nějaká firma řekne, OK, tak my sice budeme dodržovat zákony, že budeme koncovým zákazníkům dávat 2 roky záruku, ale na firmy relativně kašlem, tím náme rok záruku a když se jim to rozbije, tak oni mají na to si koupit novej. Řekl bych, že mají asi takovýhle přístup. Já dávám 2letou záruku, ať je to firma, nebo koncový zákazník, nebo kdokoliv. A pokud lidi chtějí, tak se klidně můžou připlatit za rozšířenou záruku. Tak, když také dáte objednat počítač, tak ten máte základní záruka 2letá, nic menšího není. Nebo můžete připlatit za 3letou nebo 4letou. Ahoj, mám procesor Intel G3258 předaktovaný. To je podle mě ten procesor, o kterém jsem právě mluvil, ne? Jak se dával na ty základní desky. Co to je? Je to dvoujádrový nebo dvoujádrový čtyřvláknový? Něco takovýho, ne? Intel Arc. 2 jádra. No a tak to je možná ono. Jak jsem před několika lety používal 2014. No, jak jsem to používal jako takový ten nejlevnější procesor, který právě šel přetaktovat. A na to jsem používal tu MSI desku. 8 GB RAMky, grafickou kartu GTX 960, kvůli hrám už potřebuju víc jader. Měl bych koupit při upgradeu novou základní desku, RAMky a procesor, nebo bych měl koupit nějakou bazarovou i5, případně jakou. Základní desku mám tady nějakou. Tak samozřejmě já ti nejsem schopný to doporučit, protože neznám tvoji situaci. Tohle je velmi chytře formulovaná otázka bez vyplatí se, nebo na to odpovím. Ale je to otázka stejného typu. Takže já bych řekl, když nějak úžasně levně koupíš nějakou i5 nebo i7, tak je to super. Jakože vždycky tam je nějaká hranice, že jo. Když si za 5 korun koupíš novej 4-jádrový procesor místo 2-jádrovýho, je to super, to určitě udělej. I kdyby na sobě neměl mít žádnou záruku ten procesor, tak 5 korun je zanedbatelná. Na druhou stranu, když to bude stát 50 000 ten procesor, tak to určitě nemá cenu. A někde uprostřed té hranice, kde už má smysl si koupit úplně nový komponenty, protože dávat, jako, co já bych řekl, takovejhle relativně starý počítač, jo. Jako já bych řekl, že bys třeba za nějakou 1000 na to asi měl sehnat procesor. Možná i míň. Nemám vůbec žádnou představu o bazarových komponentách. Ale jako 4-jádrový intelácký procesor není zoufalství. Obzvlášť jestli ti vyhovuje tato grafická karta, tak jakože jestli stačí výkonem,
tak k téhle grafické kartě fakt není potřeba vícejádrový procesor, takže pokud výhodně seženeš nějaký starý procesor, klidně si ho kup. Dobrý večer, co je lepší, all-in-one uzavřená sestava, anebo taká, co si člověk poskládá sám, jako zvlášť radiátor, čerpadlo, trubičky a tak dále. No, takže asi se bavíš o vodním chladiči. A to už jsme se podle mě, tahle ta otázka podle mě tady už byla minula. Takže zase to nějak rozebereme. All-in-one chladič má tu výhodu, že tam člověk nic moc nevymýšlí. Přišroubuje radiátor, přišroubuje základnu, zapojí pár drátků a je to hotový. Takže to je fakt jednodušší. Já tomu říkám bezúdržbový vodní chladiče, člověk tam nic moc nemusí řešit. Další věc je, že to může mít, že to má nějaký svůj omezený výkon. Zpravidla pro naprostou většinu domácích uživatelů i základní vodní chladič all-in-one, který má řekněme 140 mm radiátor, je v pohodě na normální domácí procesory, řekněme nějaký 8 jádra. Jakmile to máte nad 8 jader, tak bych doporučil, když nic jiného, tak aspoň větší radiátor. Prostě na nějaký 12-16 jádrový procesory bych doporučil aspoň větší radiátor. Jakmile se začnete pohybovat v oblasti fakt výkonných procesorů, řekněme nějaký ty intelácký 18 jádra, AMDčkovský 32 jádra a zároveň to chcete mít přetaktovaný, tak tam bych určitě doporučil vodní chladič na míru, protože, jak jsem ukazoval minule, můžete tam mít přímo takový chladič, takový blok na procesor, který má větší plochu, takže máte lepší předávání. Nejste omezený, dejme tomu, jedním 280 mm radiátorem, ale můžete si tam dát dva mnohem větší radiátory, takže bude lepší předávání tepla. A jak zněla otázka, co je lepší? No. A pochopitelně vodní okruh na míru má zase tu nevýhodu. Jo, mimochodem já za asi tak půl minutky dám sub only mode, jo, tak se na to připravte, máte půl minutky a potom to zakončím. Takže zase to má tu ne... Takže z chladicího hlediska určitě má lepší možnosti vodních okruh na míru. Zase na druhou stranu to má nevýhodu v tom, že člověk musí aspoň trošku vědět, co dělá. Musí jednou za čtvrt roku, dejme tomu, kontrolovat, jestli tam je dost kapaliny, ona se může, dejme tomu, vypařovat, anebo ještě nějaký malý bublinky, který byly někde zaseknutý, tak se schromažďují v rezervoáru. Takže doporučuji to aspoň jednou za, řekněme, čtvrt roku kontrolovat a když tak to tam dolejt. A především je tam rozdíl v ceně. Tak ještě 10 sekund. Neplánuji lámat rekordy v 3D Marku, jen jsem to zkoušel, kolik to ukáže, jak tě napadlo, kolik by to ukázal v programu s lepší grafikou. Počítač máš běžný domácí používání, samozřejmě na hry zatím je full high definition. A další věc, když už se takhle ptáš a znáš znáš tu konfiguraci, tak podle mě 3D Mark, hop, a to, zapomnu. Takže 3D Mark podle mě má nějakou databázi veřejnou, kde si můžeš říct tenhle procesor, tato grafická karta, jaký jsou nějaký průměrný výsledky a na to se můžeš podívat a něco zjistit. Zákonem je upraveno, že firmy mezi sebou můžou zkrátit záruku na jeden rok, hodně firm to využívá. Aha. Čau, chci se zeptat, o kolik procent můžu zvýšit výkon při taktování procesoru Core 2 Duo nebo Quad. Já jsem měl tenhle procesor, měl jsem procesor Core 2 Duo E6300, nebo to bylo 6300E, tak nějak se jmenoval, a tam jsem zvýšil frekvenci o 100%, z nějakých 1,83 GHz na 3,66, něco takového. Čekat to schválně. To možná tady ještě někde v nějakém archivu bude. Taktování, to jsou prehistorické věci. Dvojnásobné přetaktování, je to tady 2007. Takže procesor E6300 přetaktovaný z... to je takhle kratěvčky, jo? Kde to je? Kde je základní frekvence napsaná? Základní frekvence, to je asi ono.
neboli základní frekvence 1862 MHz, přetaktováno na 3731 MHz. 200% přetaktování, ale napětí, já už jsem nepamatuju tehdy, jaký byl normální napětí, ale neprovozoval jsem to takhle moc přetaktovaný. Normálně jako dlouhodobě jsem to provozoval nějak méně přetaktovaný, ale třeba v tu dobu to šlo fakt hodně. Tak to myšleno nebylo, některé státy mají nižší, takže méně jde státu. S tím ziskem nemám problém. Díky za odpovědi, rádo se stalo. Takže když máš 3900X, nemám používat all-in-one Kraken na X62, respektive to nestačí, když to není taktovaný? To jsem neřekl, jestli jsi to tak pochopil. Doufám, že jsem to takhle neřekl. Pokud jsem to tak řekl, tak to je omyl, ale k tomuhle tomu procesoru 3900X, pokud není přetaktovaný, tak bych tam dal skoro jakýkoliv chladič, jako aspoň slušnej. Ale když to nebude přetaktovaný, tak klidně Kraken X42 neboli 140 mm radiátor. Pokud něco takového budeš přetaktovávat, tak on i ten Kraken X42 to uchladí. Ale už bude trošku hlučnější a když tam dáš Krakena X62 neboli 280 mm radiátor, tak bude mít i lepší teploty. Tvrdé šly přetaktovat někam 30 až 33 GHz, další kus od kusu, přesně tak. Super povídání, jako vždy, pěkný večer. Robíte i sestavy s trubičkama nebo jen hadice, vodník na míru? Vodní chlazení, tenhle to máš. Udělám prakticky cokoliv, ale nedoporučuju trubky. Jestliže to máte na cokoliv jiného, než jenom na to, že se tím někde budete ukazovat, není to praktický. Možná se to někomu víc líbí, možná to někomu za to, že to je méně praktický, stojí. Ale obecně moji zákazníci mají počítače především na práci. Neboli tam je zásadní to, aby třeba když to náhodou za rok bude nějaká jejich sekretářka převážet a náhodou s tím někde bouchne, aby jim tam třeba nevypadla trubka, protože to, dejme tomu, těstění neudrží, nebo něco takového, což se uhádit nestane. Nebo dejme tomu, jim tam odejde základní deska, se může stát. Tak potom je potřeba, aby nebylo potřeba vypouštět celý okruh a strávit dlouhou dobu vyndáváním trubek. V takovém případě, když odejde základní deska a je to na hadicích, tak základní desku můžete odmontovat i s těma hadicema to odendat, odmontujete ten blok z procesoru, pokud je to čistě jenom procesorový blok, tak se to může ještě předtím odendat, pokud je to blok, který chladí i napájecí obvody a je to přešroubovaný i zadu, tak nejdřív se odendá základní deska, ošroubuje se to odevšad. Takže to je výhoda mít tam hadice, když potřebujete to rychle servisovat. Pro firmu je mnohem důležitější, aby měli krátký downtime, kdy nepracujou, než to mít nějakým způsobem okrasný. A to je všechno. Takže příští stream o počítačích bude 9.2. A rovnou si tady asi můžeme napsat 9.2. AMD. Procesor bude 3990X 30, ne, 64 jader, 128 vláken. Nice. Takže tohle to bude příště. Děkuju vám za pozornost.